Arrivo so scherzando, adesso io una fondazione. Sono un po' nervoso. Ja cię potrzebuję nazwać. Tam se moc nedrbu, tam jenom přijde prostě, že tam to hovno špí. A my jsme mě to nevychachala, ano, zase ti nevyjtrhem. A já to pak tady nechutnal. To taky, jako se stává i, že jogurt lítáhnout. To se chtěl stalo. Je zase, takové prohad jogurtu. Ona jedla a smála se. Takové prohad jogurtu. Silva, proto je to dobrá. Prohad jogurtu měli to nosem. Jí prohad jogurtu měli to nosem, chudák. Ten jogurt nebo ona? Jo, ona neprolítá jogurtem, Baru. Řekl chudák, jako on ten chudák, jako on ten jogurt. Ale proč měl být chudák jogurt? Ještě podívám taky aspoň jinou cestou. Vovíčka. Zákaz na 3,5 tury. Ty můžu nestačit. Jo, a pod ním je propast a on tam chvíli stojí. Mně se to nikdy nepovedlo. Spadl. Proto je tak na hlavu postavený. Ale já jsem padal na nohy. Jo? Já jsem... Ty... To, kočkojta šama. Ježiš, tak to mě protáhlo tady. Počkej, počkej, to bolí, ty záda. Panu, já se ti nechtěla. Ne, já jsem to tak chtěla. Co dělala? Neblbý. Já je schovám pod stůl. Počkej, ještě z ní... No a prý nepomáhá. Neboj se. Počkej, to bylo vajně. Kdyby vám přijde u Rejga, nemyslíš, že ní budu ptát, co s ním dělala. Já teď já přijdu. Ne, Baru, ne, chceš kamarádka. Není, ona ne. Ona taky, ale ona je z Radčice. A já ne. Ty jsi taková to? To oni neví všechno. Tak Baru, jde na to. A kým mají taky dražice? Tak to ne, to jenom. To ti stačí. To ti stačí. Jo, si takhle dáme nohy, když se ti chce čůrat. Třeba se nepočůrám. A mě ještě jde tak rovně už, jako víš, je to v tunelu. Já mám fakt strach, že to první začátce. Začátce. To je hovno zatáčka, ne? Vždycky. Hovno leze do zatáčky, ale ty chcánk. Mě tam taky jak tak proplavat, ty jsi školu skvěle. Třeba v tom? Kolikám? Přijíždí po kouskách. Jak on Tady je stůl, tady je cihla. No, tady máš kříč. No. Zátěr na druhé straně. A když to otočíš, tak máš to těch dělanou. Když to otočíš, no tak to se zadá, že myslel, že to bude máme stán, teď máme loď. No to si koupila stán. Abych mohl svou hloušku. Dobrý. Jo, ne, prostě, už ne, ty křidlice spadnou. To nám nejsou. Prostě, žen! Já už nemůžu. Ty bych chtěl, aby přišel Daniel, aby to bylo Náš malý vibrátor. A to je takový, kdy...
si ho chráním, ale tak musíš mít strach, mě kopneš. Kraničou pořídíme. No jo. Jo. No jo. No jo. Ne, prosím vás, už jde, já už se tak unavený. Že už ani, to se ty vztah, nevím. Ale to hrozně unavuje, já jsem že se taky unavená. No jo, a bolí tě břicho? Jo, tak to se žij do mě. No budeš mít Haru, břicho, jo, břicho. Ne něco jiného. A to bys tak měl tam vymyslela. Ne, já spadnu, já mluvil. Já spadám. Ty už jsi spadla, ale víš. Kdo mě prostě do ručky? Někdo mě prostě přímo do ručky. Kapesník.